Nejnejnejnejhezčí je láska ještě plachá, když se tak s uzarděním o všem možném tlachá. On má rád motory a ona sport hory, určitě též zdrbnou kantory, na to pak se nejraději vzpomíná. Nejnejnejnejspíš si pak koupí lóži v kině, jak hrabě Monte Cristo a ta vévodkyně. Ona je doslova jak Jana Brejchová, Jean-Marie se mužnějc nechová, na to pak se nejraději vzpomíná. Cestou z kina nehledí na věžní hodiny, ale ty stejně nejdou. Kryďánko si smáčí, nosí porci zmrzliny. Nejrychlej čas letí v době schůzky, pro člověk nemůže jít z domu bez propustky. To je hned řečnění pro malé zpoždění, rodiče se v tomhle nezmění, na to pak se nejraději vzpomíná.